Kapsíkov Televize Barrandov uvádí Puppy in my pocket. Udělá. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás, uvidíš všude jen samý přítel, ti pomocnou ruku dá. Tak se s ním jen báječně směj, ať nálada je výborná. Štěňátko po tvém boku, každé přání rozkošné, tak praň ho stůj, co stůj. Malé dejky ohrání v kapsičkách, to je krásnou starostí naší. Dost je slušání váč celý den, se s nimi jen směj, to ke štěstí stačí. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás. Poslední část skládačky, první část. Přišli jsme na to, proč jsme vás nemohli přivést zpět do Kapsíkova. Doopravdy? Jde o skládačku v kouzelné fontáně. V tvém obrazu schází už jen jeden kousek. Jeden, rozumíš? Aha. Já nerozumím. Poté, co jste zmizela, objevil se v kouzelné fontáně váš obraz jako skládačka. Pokaždé, když se ve velkém městě narodilo zvířátko, v té skládačce přibyl další kousek. A teď už tam schází jenom jeden? Přesně, a my si myslíme, že až bude obraz celý? Tak se konečně budu moci vrátit na trůn v Kapsíkově a znovu obejmout svá milovaná zvířátka. To musím hned ohlásit i mě, to se jí nebude líbit. Výborně, dobrá zpráva. Prameníhmo, ale rozuměla jsi tomu, co jsem řekla? Jistě, že jsem rozuměla, nejsem hluchá. Pak ti nerozumím. Ve skládačce schází už jen jeden kousek a pak se princezna vrátí na hrad a ty se směješ? No jistě, protože aby Flo získala ten poslední kousek, bude muset najít ještě jedno zvířátko a to je šance na krádež srdce přátelství. Zule, gorte! Volala jsi nás? Jistě, že nás volala, si hluchý. Připravte se, Flo se vrátí do Kapsíkova a tentokrát to musí být opravdu naposled. To je ale překrásný den, že? Není na nedělní procházku, co myslíš, Flo? Ano. Ještě nikdy předtím jsem svou paničku neviděl tak ustaranou. A co takhle velkou zmrzlinu, dáme si? Já nijak nemám chuť, ale ty si dej, my počkáme tady, ano? Dobře, hned se vrátím. Řekla bych, že chceš mluvit. Má paničko, co to s tebou je? Vypadáš nějak zamyšleně. Ne, to nic zázraku, opravdu. Nic, vždyť si právě odmítla zmrzlinu. Dítě, které nechce zmrzlinu, je dítě, které má starosti. Netušila jsem, že jsi tak všímavý. No, tak dobře. Před tebou nic neutajím. Je to už pár dní a my nenašli nikoho, komu pomoct. Možná proto, že jsme pomohli tolika dětem, je teď těžké najít další. Bojím se, aby v tom nebylo ještě něco horšího. Ale jak to myslíš, já tomu nerozumím. Já nevím, ale teď, když do skládačky Amy schází jediný kousek, nemůžeme najít správné dítě. Je to divné, nemyslíš? Paničko, jsem si jistý, že... Flo, zázraku, pojďte se podívat. Pojďme. A pokud vám nestačí čtyři kuželky, tak můžeme klidně přidat další. Co říkáte tomuhle? Výborně! Excelentní. Páni, je opravdu dobrý. U tohoto čísla je nutné, abyste stáli pevně nohama na zemi. Hop, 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 hop. Jak vidíte, nemám rád snadné triky. Teď, Lučiene. Oh.
Děkuji všem. Díky. A obzvlášť děkuji svému synu Lucienovi. Je také talentovaný žonglér. Pojď, synku. Co kdyby si něco předvedl? Mně dnes není dobře, tati, promiň. Prostě nemůžu. A? Myslím, že tenhle potřebuje pomoc. Ale dohodli jsme se, že to číslo dokončíš. Máš pravdu, tati, ale já... Tak copak, tolik si trénoval a jsi moc dobrý. Já vím, tati, ale nemusíš se bát, že uděláš chybu. Já se vůbec nebojím, jen asi ještě nejsem připravený. Je to tak zázraku, konečně jsme našli správné dítě. Hurá! Ahoj, tati. Tak, co budeme dělat? Stavíme se v zábavním parku? Vlastně jsem trochu unavená, tati. Nevadí, kdybychom šli domů? Ne, to není problém. Mé štěňátko a já navždy spolu nic jiného si nepřeji. Má panička a já navždy spolu nic jiného si nepřeji. Lucienův otec je výborný žonglér. To bych řekl, je prostě nejlepší. Dnes na náměstí předváděl své číslo. Vyhodil do vzduchu 3 kuželky najednou. Měli jste ho vidět? Takhle s nimi házel vysoko. A Lucien je taky žonglér. Takže on také vystupoval? Ne, jeho otec se ho snažil zapojit, ale Lucien nechtěl. Jako kdyby se bál se svým tátou vystupovat. Řekl bych, že ten kluk byl bez sebe strachy. Je, to jsou cvičená štěňata. Ano, máš pravdu, já je znám taky. Kdo by neznal Spleše, Bolda a Splendida? Ano, jsou vyhlášení skoro jako já. Cvičená štěňata jsou akrobati, moc talentovaní. Encyklopedie nám nemohla dát lepší stopu. Teď už jen přijít na to, který z těch 3 je pro Lucie na ten pravý. A jsme tady. Zule, Gorte, sem. Přiběhli jsme co nejrychleji. Co pak je, Imo? No, brzy budeme mít návštěvu. Páni, to je Splash. Toho mám z cvičených štěňat nejradši. Splendid je mnohem lepší. Ty tomu nerozumíš. Splash je velký talent. Viděl jsi ho někdy skákat? On je z těch nejlepší. Nechte toho. Musíme myslet na důležitější věci. Víte, co to všechno znamená? No, řekl bych, že to znamená, že půjdeme na představení cvičených štěňat. Jak je možné, že vám nikdy nic nedojde? Je to má poslední šance a nemám v úmyslu ji promarnit. Tentokrát Flos zcela zničím. A teď sebou hněte vy 2. Jdeme do Kapsíkova. Jseš si tím jistá? Protože Kapsíkov je poslední místo, kde bychom se měli ukazovat. Jen klid, královská stráž v Kapsíkově nebude. Už mám plán, jak je odstranit z cesty. Máme štěstí, že jsme našli ten plakát. To hledání usnadní. Ano, teď víme, kde štěňata jsou. Půjdeme na kachní farmu a tam si s nimi promluvíme. Věděli jste, že jsem mohl patřit ke cvičeným štěňatům? No, věděli? To si děláš legraci, Čiro. Co to říkáš? Ty mi nevěříš? Ne, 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 to ne. Kdybych nebyl členem královské stráže, byl bych akrobat. Ještě, že jsi u královské stráže a ne akrobat. A jsme tady. Bude tu událost. Už aby to začalo. Vy jdete na dnešní program? Ano, jdeme. To je vážně skvělé. Většinou
většinou se to líbí jen nám, kachnám. Já myslela, že cvičená štěňata znají všude. Cvičená štěňata? O čem to mluvíte? Máme tu lepší věc, náš závod na druhou stranu močálu. Tak to nechápu. Na plakátě stojí, že jsou tu dnes akrobaté. To je tedy zvláštní. Podívejte se sem. To je další plakát cvičených štěňat. Stojí tady, že vystupují v Jezevčíkově. Tak na našem plakátě to bylo špatně. Přesně tak. Takže jsme se trochu prošli, ale pojďme hned dál. Musíme se tam dostat, než začne představení. Ne, tady žádný představení není. A víš to jistě? Naprosto. Nemáme akrobaty rádi, máme radši ty, kteří se drží při zemi. Je možné, že to na druhém plakátě bylo taky tady špatně? Tady se děje něco divného. Hele, podívejte se. Páni, další plakát. Stojí tam, že cvičená štěňata jsou dnes v lázních, jak to? Jak je to možné? Tak to netuším, ale měli bychom to jít prověřit. Příznivci cvičených štěňat? Myslíte si taky, že jsou skvělí? Drazí přátelé, zdá se, že jsme konečně na správném místě. A kdy začíná představení? Počkat, představení cvičených štěňat není tady, je přece v Kapsíkově. Říkáte v Kapsíkově? No pokud jsou cvičená štěňata v Kapsíkově... Zatímco my běháme z jednoho konce království na druhý... Tak to znamená, že... To byla Íma. Tak si pospěšme, musíme do Kapsíkova a rychle. Viděl jsi to, Salto? A jak doskočil, je prostě nejlepší. Bravo! No, je na čase zahájit naši akci. Když nám šla z cesty Flo i královská stráž, mám vítězství ve svých packách. V českém znění. Jitka Ješková, Zbyšek Pantůček, Jana Mařasová, Pavel Tesař, Libor Terš, Eva Spoustová, Jan Bydlas, Ivana Korolová, Pavel Šrom, Eliška Nezvalová. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, dialogy Monika Kobrová, zvuk Jindřich Kravařík, překlad Iveta Kristek-Pavlovičová, texty písní Zbyšek Pantůček, režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS. Štěně mé, tak to mne určitě v životě nezratí. Štěně mé, si se vším pánem.